Děťko! Je to dálka, zas vyšlehly plameny, zas to někde kleklo, led ti zařval na baretu, vzbudila ho válka, naše vlastná zvolá a my rozpoutáme peklo, naše vlastná zvolá a my rozpoutáme peklo. 601. naše máma, Bůh je všude taky s náma, 601. skupina, to je naše rodina. 601. kdo je víc, z nás jeden vydá za tisíc, stát, jak ve vnáze, zní naše odpověď. A vrátili se živí, zdraví a hlavně silní. Já jsem jim moc vděčný a jsem na ně hrdý, skvělí kluci, skvělá práce. A já jsem, když jsem byl naposledy v Afghánistánu, tak mi tam říkal jeden kamarád americký generál, kdyby bylo po mým, tak já bych tady nechal jenom tři národy ještě, který je říká Brity, Kanaďany a vás. Naším úkolem bylo provádět plné spektrum speciálních operací a v tomto balíku jedním z těch hlavních úkolů bylo vybudovat, vycvičit a provádět operace s naší partnerskou jednotkou, která v českém ekvivalentu bychom řekli, že byla krajskou zásahovou policejní jednotkou. Já s toho mám velmi dobrý pocit, myslím si, že tam byl velmi výkonný tým a ty mezilidské vztahy byly velice kladné. My jsme měli zpracované operační plány a veškeré věci, které jsme plánovali, jsme zpracovali na rok, ne na půl roku, jsme dělali na rok. Jenom jsme se v průběhu toho museli vystřídat samozřejmě, tak aby tam ti lidi nebyli moc dlouho. A hodnocení velitele, to sami, že se vrátili všichni, odvedli perfektní práci, udělali nám dobrý jméno. Za všech okolností profesionální, s klidnou sebedůvěrou, bez patosu, velkých slov a emocí. Tam, kde ostatní mluví o dosahování výtečných výsledků, u této jednotky začíná standard. Odpočívat může v truhle, teď je třeba makat. Hombre všichni poznají, že hrana je náš chleba. S českou vlajkou na rukávu vyhrnem se skákat. Na padáku poletíme tam, kde je nás třeba. Na padáku poletíme tam, kde je nás